Tak dámy. Teď to je další show Metal Kids. Co vy na to? Se těšíte na nové písničky, nebo na co se těšíte nejvíc? No hlavně na to bubeníka, já ho miluju. Je takový krásný, mladý, blondětý, talentovaný. Ano. Ježišmarja, jsem to měla na Facebooku. A co ty na to? No já už se moc těším, to dneska předvedou. Vždycky jsou úžasný. Tak co máš jako oblíbenější? Sorry? Ty mě nenecháš domluvit jako vždycky, že jo? Tak jako doma, ano. Klidně pokračuj, odpověď za mě. Ta určitě. Sundej si brajla. A co máš jako nejoblíbenější písničky od Metal Kids? Pikachu. Okay. And Maxi, what's your favorite song from Metal Kids? What are you looking forward to today at the big show? It's hard to choose, isn't it? There are so many in the repertoire these days. Here you got the drummer right here behind you, Martinek. Hey Martinku, ahoy. Ahoy. I want to see everything. You want to see everything? Okay, cool. A real fan, a true Metal Kids fan. And the computer. Na co se těšíš, Martine? Na diváky. Na diváky. Na diváky, jasně. Je jich tady asi jenom 2. Tak budeme potěšený. No jasně, myslím, že máme dost fanoušů už. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Rob je tady. Tady je zpěvačka, Marketka. Ahoj Marketko. Ahoj. Takže obsluhuješ za barem a zároveň zpíváš, jo? Ty jsi multitalent teda. A máš něco novýho dneska, co budeš hrát? Jo, je to překvapení, nebo můžeš mi to říct? Jo. Dobře, tak jo, tak já budu se těšit, jo? Okay. Ahoj.